Dámy a pánové, dovolte mi srdečně vás uvítat jménem pořadatelů obecně prospěšné společnosti Nákupská první sezóna na prvním zahajovacím koncertě 47. ročníku festivalu neprofesionálního umělého sdružení, který otevře další kapitolu rozepsané knihy s názvem Kamera panovaná. Jak už zaznělo, na spoluorganizaci se podílí také městský úřad Náchodě a právě dnes ho zde zastupuje místostarosta města pan Miroslav Bráhle, a teď prosím, aby přišel také on k vám provést několik prvních slov. Vážení přítomní, mezi přítomníci festivalu Kamera panovaná, který, jak se jí zaznělo, tato zprvěná 47. ročníkem. Je to pro mě velká čest, že vás zde mohu pozdravit a zároveň je to trochu nesnadný úkol. Proč nesnadný? Protože mám k dispozici pouze slova. A slova většinou neobstojí před hudbou. Slova jsou možná příliš prázdná, možná příliš obyčejná. A já jsem tedy přikládám k tomu, co říkal spisovatel, francouzský spisovatel Romain Rolland, který říkal, že hudba nás zachraňuje před obyčejnými slovy. A je to pravda. Protože příliš slov je dnešní době prázdných, bezobsažných. A je na hudbě, aby tento stav pomáhal napravit. Festival Kamera panovaná organizuje Nákupská první sezóna, jak se jí zaznělo, obecně prospěšná společnost ve spolupráci s městem Náchod. A já bych tak chvíle za město Náchod popřál mnoho krásných uměleckých zážitků ve všech festivalových dnech. A na závěr chci říct, že jsem velmi rád, že tím Náchodem pořád platí to, co říkal skladatel Bedřich Smetana, při položení základního kamene národního divadla. A to je v hudbě život Čechů. Vyvat Kamera panovaná 2017. Krásný večer vám všem.
Thank you.